Tomáš, jak by si zhodnotil zatím ten průběh toho herního soustředění tady v Písku? Tak zatím bych ho hodnotil určitě kladně. Už jenom hotel, prostě výborný jídlo, ubytování, super regenerace taky. Máme tady umělou trávu, tamhle včera jsme běhali na oválu, měli jsme tam posilovnu, takže to je všechno super. Odehráli jsme jeden zápas, bohužel jsme teda prohráli se Slaví, asi zaslouženě. Slavie byla lepší, líp kombinovala, ale říkám, jinak soustředění zatím super. Tobě osobně v té přípravě se střelecky daří. Myslím, že 4 góly si zatím dal v té přípravě. Co tomu říkáš? Tak jsem hrozně rád za to, jako kež by mi to vydrželo, aby mi to tam takhle pořád padalo a aby mi to vydrželo hlavně do sezóny. No. Teď jako ty góly spíš pomáhají mě v sebevědomí, ale potřeboval bych, aby mi pomáhali i v sezóně, abych pomohl týmu. Cítíš se líp sám, protože v těch posledních ligových zápasech si moc nehrál, vlastně střídal si takový ty okamžiky, kdy jsi byl na hřišti, nebyl, navíc byl hodně zraněný. Tak určitě, musím zaklepat, že mi zatím drží zdraví, takže to je pro mě nejdůležitější a to, že tam ty góly padají, tak to je prostě super, že i ta únava ze mě odchází rychleji, takže jo, rád jsem za to. Teď je to asi lepší, protože už konečně hrajete i fotbal víc balonem. Jak se těšíš třeba na ten sobotní zápas s Reedem? Reed, pokud vím, tak vede rakouskou ligu. Je to tak, no, tak říkám, já se těším na každý zápas. S tím, že jsem to teď tolik neodehrál, tak se snažím jako se dostat do toho zápasového vytížení a takže za každou minutu, co odehraju, jsem rád.